Rady Duda, vítězství, první vítězství a první body venku. Radku, jak jsi to viděl? Viděl jsem to tak, že dneska jsem zestárnul 15 let minimálně, asi ne sám. Ten, kdo nehrál samozřejmě, tak si to musel užít ze vším všudy. No ale po zápase jsem samozřejmě šťastný, že ty body máme, protože jsme doma ztratili s Vilémovem, takže jsme opět na nule a jedem od začátku dál. My jsme první odehráli výbornou první půli, nicméně potom se to zlomilo, ale co ta první půle, ta se povedla? Musím samozřejmě souhlasit, protože ta první půle byla velmi dobrá, myslím si, že jedna z nejlepších, vlastně, co tady působím jako trenér. Tam tomu chybělo víc gólů, tam to samozřejmě chybělo, protože tu branku dali jsme jenom dvě, ale měli jsme těch šancí nespočet. Ale 2-0, potvrdilo se to, co jsem říkal v kabině, je nejzrádnější výsledek. A taky to tak bylo, kluci pod dojmem, že už se nemůže nic stát, tak je prostě nastoupili, ale věděli to a z nepochopitelných důvodů jsme hráli antifotbal, bojácnej, zalezlý, nepokryli jsme hráče. Druhý poločas musíme postavit sochu aspoň na týden panu Jeřábkovi, protože ten fantasticky chytal, fantasticky, díky němu máme 3 body. Petr Jeřábek, Peťo, asi nejlepší výkon na kopaně. Přispěl k vítězství 2-1, jak to vidíš? No, tak myslím si, že prostě ve druhém poločase měl soupeř spoustu šancí a myslím, že jsme měli obrovský štěstí, mě to trefovalo dneska, jak jednou se říká, že má brankář svůj den, tak myslím, že se mě to asi dneska povedlo a byl jsem v ohnistřel a musím říct, že spousta střel i zblokovali prostě v obránci. Já si myslím, že za druhou půli měli tak 20 střelských pokusů, možná víc a díky prostě štěstí a tím, že to prostě, jako kdybych byl magnet, dneska mi to prostě mířilo všechno do ruky, takže jsem měl obrovský štěstí a díky tomu jsme vyhráli a jsme za to samozřejmě moc rádi. Penalta, čekal jsi kam, nebo viděl jsi kam kopne Tomáš Klinka? No, já musím říct, že kluci si furt ze mě dělají srandu, že sledují ty weby a takhle a viděl jsem, Klinka už kopal, myslím, že buď v téhle sezóně nebo v minulý, když hrál za Admiru, tak kopal to klevý tyči, takže jsem to věděl a snažil jsem se stát do poslední chvíle, abych mu to neusnadnil a pak jsem se v podstatě svalil jako na levou stranu a trefil mě snad jak do kolena nebo, takže jako tušil jsem to, ale samozřejmě, kdyby to dal někam jinam, takže ta penalta je prostě jako o štěstí a to jsem dneska měl, jak už jsem řekl, a díky bohu vlastně pak to kluci doběhli a nedostali jsme góla z penalty, no. Tvůj nejlepší zápas na kopaně? No, já si myslím, že asi to tak bude, jako nepamatuju si, že bych měl tolik těžkých zákroků, vlastně něco v prvním poločase, něco v druhém poločase, tam toho bylo výrazně víc, ale jak říkám, asi jo, asi je to pravda, takže můžeme být za to jenom rádi, teď den prostě odpočinem a příští týden se budeme zase připravovat dál, hlavně myslím, že nemáme být dneska na co hrozně jako pyšný, protože ten druhý poločas z naší strany byl velmi špatný výkon, asi nejhorší za celou sezónu a jak říkám, díky prostě štěstí a náhodě jsme neprohráli a takže tady těch bodů si budeme strašně vážit a příští týden budeme se o to víc připravovat, aby jsme podali v dalším domácím zápase o to lepší výkon, protože dneska ta druhá půle to byla katastrofa. Nicméně první patřila možná jako jedna z nejlepších zatím. Je to tak, i takový je fotbal, prostě první půli, my jsme měli asi 5-6 šancí, říkali jsme v kabině, že do 9. minuty jsme měli tolik šancí jako za poslední 3 zápasy, kdy my jsme nemohli dát góla, takže těch příležitostí v první půli jsme měli spousta, dvě jsme využili, soupeř tam měl jenom nějaký náznaky teda, ale ve druhé půli to bylo diametrálně odlišný, my jsme tam měli jednu tyčku, jinak jsme byli naprosto neškodný tým, takže jako mě připadalo, jako kdyby jsme byli 9 frajerů, od Delvity jsme si vzali a sešli jsme se tady na hřišti poprvé, protože to byl nejhorší výkon na kopaní asi, co pamatuju, takže je to nejlepší, nejhorší něco do sebe, ale naštěstí jsme 2-1 vyhráli, takže jsme za to strašně šťastní, jak říkám, a tady těch bodů si ohromně vážíme. Ten Duda slíbil postavit sochu, nicméně pouze na týden. Co k tomu? Trenér něco říkal, že ty mi musíš donést buchtu za to, co já jsem tady o tobě říkal, tak je nás prostě na hřišti 11, někomu se to povedlo méně, někomu se to povedlo hůř, dostal jsem zbytečnou červenou kartu, někomu ten zápas se set, někomu ne, ale jsme prostě jeden tým, táhneme za jeden provaz, kabině je to znát, takže nemusíme tady vyzdvihovat prostě zbytečně jednotlivce, jsme jeden tým, hrajeme za přední kopaninu a 3 body jsou prostě perfektní pro nás dneska. Vítězství 2-1 v Olšanech, poprosíme krátké hodnocení, Salim Zili. No tak já nevím, no, první půle jednoznačně prostě tam by bylo jenom jedno mužstvo na tom hřišti a to jsme byli my a zaslouženě jsme vedli 2-0, když to mohlo být si myslím víc a jsme dominovali, domácí to brali si myslím až moc laxně, nebo si myslím, že to bude samo, ale my jsme byli v tu chvíli kvalitní mančaft, pohyb, prostě byl jasně zasloužená výhra v první půle a do druhé půle, já nevím prostě, co se stalo, no my místo toho, aby jsme to hráli prostě v klidu a přidali ještě 2-3 branky, protože ten soupeř na to
prostě byl, tak my začneme prostě bláznit a úplně zbytečně ten soupeř možná si zasloužil i by to vyrovnání. No. Potom ještě jsme hráli asi 4 hodiny v 10, což bylo docela náročný, protože tam byli zkušený fotbalisti, ale za tu druhou půli prostě no, takhle se pokračovat nedá. No. My to musíme hodit za hlavu, poděkovat i Řábovi v dnešním zápase, protože druhou půli nás jednoznačně podržel a má velkou zásluhu na těch bodech, ale prostě my si musíme vzít příklad z té první půle a tu druhou půli prostě co nejrychleji zhodit za hlavu, protože to byl přístup ne o 50, ale o 100% horší než tu první a takhle prostě my ty body dělat nebudem. Tvůj gol? No tak oni tam vzadu byli hodně děraví docela, tam měli velký mezery a tady to totálně podcenili, tam byli dva obránci golmanů, oni se myslím ani nedomluvili, já jsem si to jenom pokryl nějak tělem a pak jsem to podal golmana, jenom píchnul do brány, tak to bylo hodně důležitý, to nám hodně pomohlo, si myslím.